Tak dobrý den, začneme. Vítejte na další přednášce k datovým formátu. Minule jsme to úplně nestihli a skončili jsme tady na takovémhle slajdu, když jsme si povídali o propojených datech a datovém modelu RDF a jeho serializacích. No a takže to jenom ještě rychle dojedeme, takže po tom, co už víme, co RDF je, jak se dají, dají psát data v RDF v nějaké konkrétní serializaci a jak se hlavně teda to dají propojovat. Takže RDF nám umožňuje, že ještě zopakuju, ty dva hlavní cíle propojených dat. Z hlediska RDF je, že můžeme každou tu položku, třídu, predikát popsat strojově i lidsky čitelně, takže každý predikát má svůj název a popis, zrovna tak každá třída, takže nám to umožní dobře popsat, co teda to znamenají. To je jedna věc. Druhá věc je, že nám díky použití URL jako identifikátoru všech věcí, které jsou popsané v RDF, tak nám to umožní se propojovat na data různých poskytovatelů, související data a tak dále, stejně jako u webových stránek. No a ta otázka teda je, jestli něco takového může fungovat. Tohle je diagram z roku 2007, kdy ta myšlenka propojených dat byla tak zhruba půl roku, rok stará. No a zase v univerzitním prostředí vznikly první datové sady, které byly tímhle způsobem publikovány a zkoušelo se tedy, jestli to může fungovat, jak dobře a tak. No a celá mapa vlastně těch propojených dat v tom roce 2007 vypadala takovýmhle způsobem. Takže bylo to 12 datových sad. Každý kolečko je jedna datová sada, to znamená množina trojic. Čím větší kolečko, tím více trojic. No a ta šipka mezi těmi kolečky tady znamená, kolik je takzvaných linků mezi těmi jednotlivými datovými sadami. Link je RDF trojice, kde subjekt je z té první datové sady a objekt je z té druhé. Takže to je přesně ta propojovací RDF trojice, která nám umožní se dostat z jedné datové sady na druhou. No a zase čím tlustší ta čára je, tím víc těch linků tam. No a můžeme vidět, že prostě nějaké datové sady vznikly. No a ono to mělo svůj vývoj. Takže 2008, o rok později, už těch datových sad bylo 32 a tady uprostřed se začíná vytvářet takové jádro. A tady to je vidět taky trošku, že tady v roce 2009 je takové jádro a to jádro je DVpedia. Možná vám to připomíná Wikipedii, což není náhoda samozřejmě. Wikipedie je komunitně tvořená encyklopedie. Každý může přijít a ke každému tomu heslu může něco opravit, doplnit a podobně. No a některé ty wikipedistické stránky, jako třeba o městech a podobně, mají ještě takový takzvaný infobox, což je taková krabička, ve které jsou nějaké základní údaje, jako třeba pro města rozloha, hustota zalidnění, počet obyvatel a takovéhle věci. No a právě ta DVpedia je RDF datová sada, která vznikla tak, že z těch infoboxů z celé Wikipedie se vytahaly strukturovaná data a uložily jako propojená data. No a Když si uvědomíte, třeba když jste psali, já nevím, na střední někdy nějakou práci, tím myslím sloh, a měli jste se odkazovat na nějaké zdroje, jo, tak určitě spousta z vás se odkazovala na Wikipedii, protože tam prostě najdete zdroj skoro ovšem, takže je velká pravděpodobnost, že to, na co se potřebujete odkázat, tak tam zrovna bude popsáno. No a taky to spousta lidí dělá a proto hodně odkazů vede na Wikipedii. No a v těch propojených datech, že když se vžijete do role poskytovatele a chtěli byste poskytovat propojená data, to znamená data, která obsahují ty linky na jiné datové sady, no tak kde asi naleznete takové místo, kde pravděpodobně najdete link nebo jako cíl nějakého linku nějakých dat. No zase samozřejmě v obrazu té Wikipedie, ale v RDF, takže v DVpedii. No a proto se ta DVpedia tady začala taky, začalo to být to jádro celé té mapy propojených dat. No a taky jsem zapomněl ještě zmínit, že ty barvičky tady znamenají jednotlivé domény. Je třeba publikace nebo profily lidí nebo nějaké chemické, medicínské datasety a podobně. No a tedy jak léta plynuly, tak těch datových sad bylo víc a víc. DVpedia je pořád uprostřed. Tady v roce 2014 ještě jako druhý prostředek ukázalo GeoNames, což je služba, která obsahuje zase identifikátory různých prostorových objektů na Zemi. Takže když chcete něco se někde nachází linkem v datech,
tak právě pro ten cíl můžete využít třeba GeoNames. Pak změnili ten algoritmus vykreslování toho diagramu, takže to vypadalo trošku jinak. No a než jdeme dál a dál, tak těch datových sat stále přibývá. Ne moc, ale přibývá. To ne moc je, protože ta tvorba tohohle diagramu je jenom poloautomatická, takže vy jako autoři musíte o tom diagramu vědět a musíte udělat nějaké kroky k tomu, aby se vaše datová sada tam dostala, a ty kroky nejsou úplně jako automatické, například identifikovat jiné datové sady v tom diagramu, na které se vážete, že? Tak to může být docela to, takže to řada poskytovatelů nedělá, proto to taky není úplná mapa, ale dává vám to trošku jako náhled na to, že opravdu tenhle ten svět propojených dat jako žije a pořád se tvoří. Tak a ještě poslední věc, kterou jsem chtěl ukázat, je takovýhle diagrámek. My jsme se bavili v úvodní přednášce o tom, co je to otevřený formát. Takže to už byste měli vědět, že to je formát, který má volně dostupnou specifikaci a kdokoliv může vytvořit aplikaci, která s tímto s daty v tomto formátu umí pracovat. No a k tomu se trošku váže pojem otevřená data. Kde otevřená data jsou data, která jsou volně dostupná všem a každý si s nima může dělat více něco chce v rámci nějakého legislativního rámce. Takže no a může si být jist právně, že to může udělat. A tady vždycky u tohle z toho obrázku říkám, představte si, že jste někde na webu a najdete tam soubor ke stažení nějaký. A jsou v něm nějaký zajímavý data a vás napadne nějaká dobrá aplikace, která by nad tím mohla vzniknout, tak ji vytvoříte. No a když to proběhne jenom takhle, že jste někde našli nějaký soubor z daty a vytvořili nad tím aplikaci, tak se vystavujete riziku, že kdokoliv v budoucnu může za váma přijít a říct, ale vy jste si postavili tady aplikaci na daty, které nemůžete používat. Já vám to prostě zakazuju jako autor těch dat a případně chci nějakou kompenzaci a takhle. Opravdu, pokud najdete jen tak nějaký soubor na webu a použijete ho, tak tohle to vám reálně hrozí. Protože je to nepříjemná věc, tak proto vzniknul pojem otevřená data. Kde tedy ta data jsou opatřena podmínkami užití, což je právní dokument, který vás ujistí v tom, že s těmi daty opravdu můžete dělat, co chcete, pokud samozřejmě ty podmínky užití tohle to říkají. Dělejte si s těmi daty, co chcete. Pak si ty data můžete klidně použít a dělat si s nimi opravdu, co chcete, a máte tu jistotu právní. Ale nic to bohužel neříká o té kvalitě těch dat nebo jak dobře se vám s těmi daty bude pracovat. To je jakoby druhá dimenze té otevřenosti. Takže proto vzniklo tady takovéhle pětihvězdičkové schéma. Ta první hvězdička tady dole, a vidíte, že tady soubor PDF, což není úplně jakoby strojově zpracovatelný formát, což je mimochodem další pojem, který jsme měli v úvodní přednášce, tak ta jedna hvězdička je za to, že ty data vypadají technicky libovolně, ale máte tu právní jistotu, že si s nimi můžete dělat, co chcete, takže jsou tam ty otevřené podmínky užití. To samozřejmě technicky není úplně vyhovující, protože pak máte takové ty případy, že vám někde visí PDFko, vy si ho otevřete, v tom máte prostě zmačkanou vytištěnou tabulku a podobně, nemůžete s těmi daty nic dělat, takže to je špatně samozřejmě, a proto druhá hvězdička je za to, že pokud ta data u zdroje byla strojově zpracovatelná, tak mají být zase strojově zpracovatelná. To je ta druhá hvězdička. Třetí hvězdička je za to, když ten formát, ve kterým data jsou, tak je opravdu otevřený. To už víme, co je, takže to nebudu opakovat. No a čtvrtá hvězdička je za to, když ty jednotlivé datové entity jsou identifikovány svými URI. Důsledkem toho je v dnešní době, protože neexistuje žádný jiný formát než RDF, nebo model než RDF, který by umožňoval ty datové entity nějak přirozeně identifikovat pomocí URI, tak důsledek toho je, že ta čtyřhvězdičková data jsou data v tom datovém modelu RDF. No a pět hvězdiček je za to, když máte propojená data, takže dáváte tam ten kontext, odkazujete se na jiné datové sady a umožňujete těm vašim uživatelům vlastně objevovat další data. Takže tomu se říká pětihvězdičkové schéma otevřených dat. A propojená otevřená data jsou data, která jsou zároveň otevřená a propojená, anglicky linked open data, a to je tedy ten nejvyšší stupeň otevřenosti. Tak, a ještě na základě toho, jak probíhaly cvičení, tak jo, ještě jsem zapomněl tady, tak dobře, hnedka se k tomu dostanu, ale ještě jeden slide, tady jenom ukazuju, že
Tohle je ten stav publikace dat na webu před propojenými daty a tohle je ten stav s propojenými daty. Takže ta data jsou publikována trochu líp, odpadají nám některé technické překážky a potíže, trošku lépe se s těmi daty pracuje, ale pořád ještě tam samozřejmě může vzniknout celá spousta problémů s kvalitou dat, kde tedy datová kvalita je připravenost dat k užití, tak aby se prostě s těmi daty opravdu dobře pracovalo. No a pak se tam řeší takové věci, jako ty použité slovníky, jestli jsou všude stejně datové typy a podobně. Zkrátka, když už máte propojená data, data FADF, tak co ještě všechno navíc je potřeba udělat, aby se s těmi daty opravdu dobře pracovalo. Takže nedá se říct, že když máte propojená data, takže už nic víc nemusíte dělat, to je pravda, pak jsou tam celé další dimenze té datové kvality, na které třeba se zaměřovat. No a teď teda už slíbené rozšíření na základě cvičení. Dostal jsem takový pocit, že ne, úplně každému je jasná ta souvislost mezi těmi daty FADF a tím konceptuálním modelem, který už máte. Nebo aspoň máte mít, protože se blíží deadline jeho revzdání, jen tak mimochodem. No a proto bych se jenom chtěl ukázat, že ta souvislost je dost úzká, že vlastně ty data FADF přesně popisují to, co máte v tom konceptuálním modelu. Není tam moc prostor k žádné kreativitě, až na to, které ty predikáty a třídy použijete, to znamená, které slovníky použijete pro popis těch vašich dat. Ale jinak, když máte třeba takovýhle konceptuální model, kde máte stránku, tam má jazyk a nějaký téma, máte zaměstnance, který tu stránku vytvořil a ten zaměstnanec dědí od člověka, no tak v RDF tohle to má dvě části. Jednak ten slovník, který odpovídá tady tomhle tomu modelu a potom ty datové instance, které ten slovník používají. Ta datová instance bude vypadat zhruba taky v té levé části. To znamená, tady je třída stránka, no tak budeme mít něco, co je typu stránka, když máme tu jednu instanci. Pak ta stránka má to téma a jazyk. Tady jsem do závorky ještě dal, kterým predikátem jsem to pokryl. No a ten predikát tady použiju pro připojení té hodnoty. No a potom tady ta stránka má tvůrce a ten tvůrce je zase predikát, že? A připojuju tady instanci toho zaměstnance, který je jiná třída tady. No a zaměstnanec má číslo, takže mám nějakého konkrétního zaměstnance, je to typu zaměstnanec a má číslo. Takže úplně přesně, jak je to v tom konceptuálním modelu, tak úplně přesně stejně to pak vypadá v těch datech. No a součástí tedy těch dat je nejenom ta datová instance, ale i ten slovník. No tak tam je to jednoduché, tady mám třídu, zaměstnance a člověka, to jsou všechno třídy, takže o tom řeknu, že to je třída pomocí slovníku RDFS. Pak vidím dědičnost, takže zaměstnanec je pod třídou člověka, tak zaměstnanec je RDFS subclass of člověk. No a pak ještě vidím ty vlastnosti, že jo, tak tady je language, team, creator a number, no tak creator, subject, language a number jsou všechno RDF properties, protože to jsou predikáty. Takže je to naprosto přímočaré, akorát kdybyste mi ten slovník napsali jenom takhle, tak je toho jenom půlka nebo možná ještě míň, protože je potřeba ty třídy a predikáty zadefinovat tak, aby z toho měl něco i člověk. To znamená mít tam ty lidsky čitelné názvy, popisy a případně u vlastností mít definiční obor a obor hodnot. Takže stránka, tady tohle je třída, má název a popis, no a třeba ta vlastnost number tady má zase název a má doménu nebo definiční obor employee, což je tohle třída, no a obor hodnot tady v tom případě je integer, protože ty čísla jsou integery. Takže takhle přímočaře jde přejít z toho konceptuálního modelu do té datové reprezentace v RDF. Takže předpokládám, že s tím potom nebude žádný problém. Nějaký dotaz, než přejdeme k dnešnímu tématu? Ano, tohle je ilustrace toho, jak byste tvořili vlastní slovník. Když ten slovník už existuje, tak tyhle ty tři tvrzení jsou už součástí toho existujícího slovníku, takže to opakovat nemusíte. Ale takhle si vytvoříte svůj vlastní predikát. Tak. Ještě nějaký dotaz, ať je to úplně jasný? Tak je to snad úplně jasný.
Tak a tématem dnešní přednášky bude dotazovací jazyk Sparkle, což je dotazovací jazyk nad daty v datovém modelu RDF. Stejně jako třeba dotazovací jazyk SQL, který asi znáte, tak je dotazovací jazyk nad daty v datovém modelu, v relačním datovém modelu. Takže, než se dostaneme k popisu toho dotazovacího jazyka Sparkle, tak si jenom musíme vyjasnit nějaké základní pojmy. Ten první pojem je Sparkle, tak to je jednoduché. To je ten dotazovací jazyk nad daty v RDF. A druhý pojem, který se často vyskytuje, je Sparkle Endpoint. A už z toho slova Endpoint by mělo být jasný, že to je nějaký přístupový bod. A tady v tom případě je to přístupový bod RDF databáze. A můžete si představit webovou službu založenou na protokolu HTTP, které prostě pošlete dotaz v jazyce Sparkle a dostanete odpověď s výsledky dotazu. Je to přesně tak, je to webová služba, tím pádem je určená pro ovládání aplikacemi. Jednou speciální aplikací je takovýhle uživatelský formulář, kam vy jako člověk můžete napsat Sparkle dotaz a on se pustí nad tím endpointem a zobrazí se vám výsledky, ale ten formulář nedělá nic jiného, než že ten dotaz vezme, pošle ho té webové službě a zobrazí výsledek toho volání té webové služby. A ty formuláře uživatelské můžete nalézt různých druhů a různého stupně přívětivosti. Některý je takovýhle hloupoučký, že tam je opravdu jenom textbox, do kterého napíšete něco, ono vám to nic nekontroluje, no a pošlete to a buď je to dobře, nebo ne. Některé jsou takové šikovnější, jako třeba Yasgui, tady máte odkaz potom. Tomu Yasgui ukážete na libovolný Sparkle Endpoint, protože Sparkle Endpoint je webová služba, takže kterákoliv instance té webové služby kompatibilní se Sparklem se dá přes web zavolat. A pak to políčko na zadávání toho samotného dotazu má takové věci jako syntax highlight, autocomplete a podobně, což je docela příjemné. A přitom to není závislé na žádném konkrétním Sparkle endpointu. Takže až si budete pracovat se Sparklem, tak určitě doporučuji Yasgui zkusit. No a co je vstupem toho volání té webové služby, už je jasné. To je ten Sparkle dotaz, ať už vypadá jakkoliv. No a výsledkem jsou tedy data odpovídající tomu dotazu. No a ta data v závislosti na tom, jak ten dotaz vypadá, tak mohou být reprezentována v RDF zase, nebo v CZčku, nebo v JSON, nebo v XMLku, podle toho, jak si řeknete při tom volání toho endpointu. Není to nic, co by neexistovalo v reálu, naopak existuje, je celá řada Sparkle endpointů, které lze už vyzkoušet. Je tady od jednoho výrobce RDF databází, je tady seznam na GitHubu, pak pokud znáte Wikidata, mimochodem, kdo zná Wikidata? Takhle? Ne Sparkle endpoint, ale obecně, myslím. Moc ne. Dobře, já se u toho trošku ještě zastavím. Už jsme dneska narazili na Wikipedii, že jo? Říkal jsem, že DVpedia vznikla jako sebrání vlastně strukturovaných dat z infoboxu ve Wikipedii a reprezentace v RDF. Takže byla Wikipedia, z toho někdo udělal Scraper a udělal DVpedii jako dataset. Wikidata, zase je tam spojitost s Wikipedii, ale funguje to principiálně jinak. Wikidata je databáze, strukturovaná, komunitně spravovaná. Takže stejně jako Wikipedia je encyklopedie, komunitně spravovaná, každý může na tu stránku ke každému heslu přijít a něco tam změnit, tak Wikidata je ten samý princip, ale ne na texty, ale na strukturovanou databázi. Takže to je opravdu strukturovaná databáze, kam může každý přijít a každý záznam může editovat, změnit, přidat a podobně, stejně jako Wikipedii. No a ta data z té databáze jsou pak přístupná právě ve formátu RDF, přes Wikidata Query Service, což je Sparkle Endpoint. Takže to si pak můžete taky vyzkoušet a o Wikidatech se ještě budeme v téhle přednášce, ne, v tomhle kurzu bavit. Pak existuje oficiální portál evropských dat, což je takový zastřešující portál, ve kterém je aktuálně asi 1,5 milionu datových sad registrovaných. Něco jako je Národní katalog otevřených dat, kde jsou otevřená data v České republice, tak tohle je portál evropských dat, kde jsou data sebraná nejenom otevřená ze všech různých portálů po Evropské unii i mimo, takže tam se určitě můžete kouknout. No a má to Sparkle endpoint, takže se tam může dotazovat. V Čechách pak máme jeden ze základních registrů, registr práv a povinností, kde je vlastně seznam informačních systémů veřejné správy, kdo je provozuje a kdo co s kterými daty může dělat.
Česká správa sociálního zabezpečení má důchodové statistiky, takže kolik je důchodů v České republice, kolik je důchodců starších než 100 let a podobně, tak takové věci se nachází tady v tom Spark Endpointu. No a zase se s tím lze hrát. Takže není to nic, co by neexistovalo. No a pojďme se teda už konečně podívat na ten Spark samotný. Takže tohle už bychom měli znát. Tohle je ADF trojice, subjekt, predikát, objekt, kde subjekt a objekt jsou věci, že jo? A tohle je textová notace v ADF Turtle a tohle je grafická notace. Když máme takovýhle data a chceme se něco zeptat, tak zřejmě něco z těch dat nevíme. Takže potřebujeme být schopni říct, že něco nevíme. No a to zapíšeme takovýmhle způsobem do té ADF trojice. Že část z té ADF trojice nevíme, z toho se stane neznámá nebo proměna. No a ta syntaxe je otazník a název té proměny. Takže tady máme pořád ADF trojici, akorát na pozici subjektu nemám konkrétní kus dat, konkrétní URI, ale mám tam proměnou. A mě bude zajímat, která data nebo která URI můžou naplnit tuhle proměnou, tak, aby to odpovídalo datům, které mám v databázi. Takže ten subjekt tady nevím, predikát a objekt vím a říkám tomu proměna, tomu S. No a pojďme se teda podívat, jak funguje dotazování Sparkem. Vpravo máme databázi, má jednu trojici. Je to nějaká stránka, má tvůrce, zaměstnanec 8574. Vlevo máme takzvaný grafový vzor. Je to vzor proto, že to není konkrétní kus grafu, protože tam nejsou ta data, ale je tam ta proměna. Proto je to vzor nebo šablona. Budu tomu říkat grafový vzor. No a první část toho dotazování je, že tedy vezmu grafový vzor, vezmu nějaká data a ptám se, jestli ten grafový vzor sedí nebo takzvaně mečuje na ta data. Takže podívám se, jestli mi mečuje tady objekt, že to je konstanta, je to stejný, mečuje. Kouknu, jestli mi mečuje predikát, zase je to stejný, ano. No a subjekt, ten neznám, takže tam mi to mečuje na cokoliv a v datech nějaký je, takže to je v pořádku. Takže ano, tohle je schoda nebo meč toho grafového vzoru na ta moje data. Tak to je první část toho dotazování. Takovýmhle způsobem se projdou všechna data v té databázi. Tady mám jednu trojici, normálně jich mám miliardy, tak prostě všechny projdu a koukám, které mi mečují a z každého tohle z toho meče mám potom jedno řešení, dejme tomu. Ještě tam chybí jeden krok, k tomu bychom měli skutečné řešení. No a ten jeden krok je takzvané navazování proměnných, variable binding, kde, když mám ten konkrétní meč, tak do těch proměnných, které mám v tom grafovém vzoru, tak přiřadím ty hodnoty, které byly v těch datech, na které mi ten grafový vzor mečuje. Tady v tom případě do té proměnné S přiřadím tady to X index HTML, protože takhle mi to namečovalo ta data. No a to je vlastně celé. Pokud potom už znáte SQL, tak zbytek už bude v podstatě nic nového. Tohle je jediné nové, protože tohle je ten styl, jak se dotazovat nad grafovými daty v tom datovém modulu ADF. No ale přece jenom si to projdeme, že jak to vypadá. Takže mějme trošku větší databázy. Tady v tom případě tady máme 3, 6, 8, 8 ADF trojic v našich datech. A máme takovýhle grafový vzor, kde máme tři proměny a taky tři tvrzení. Ten grafový vzor může mít víc než jedno tvrzení. Takže tady mám tři tvrzení a jsou v něm tři proměny. No a teďka mě zase zajímá, jak to tedy funguje s těmihle daty. No a podívám se tady, zřejmě to jsou data z nějakého studijního informačního systému. No a máme tady Johna a teďka mečuje tohle na ten grafový vzor. Tak. Tady na subjektu může být cokoliv, takže klidně tam může být stud 1. Musí tam být ADF Types Person, což tady je. Musí tam být age, což tady je. A musí tam být name, což tady je. A zase ty hodnoty tady nemám dané, protože to jsou proměnné. Takže ten kousek dat na ten grafový vzor mečuje. Zde na Petra mi to mečuje z úplně stejného důvodu. Zase tam všechno je. Co tady Martin? Ten má jméno, má věk, ale nemá ten typ, že je člověk. Takže ten nemečuje. Protože to mečování funguje tak, že když mám ten grafový vzor, tak všechny ty trojice mi musí namečovat konkrétní kus dat, jinak to nefunguje.
No a tím už se dostáváme opravdu k tabulce řešení. Ta tabulka řešení pro každý meč má jeden řádek a v tom řádku má vlastně hodnoty všech těch proměnných, kde ty proměnné tvoří sloupce té tabulky a ty řádky tvoří ta jednotlivá řešení s těmi konkrétními hodnotami pro to dané řešení. Takže tomu se pak říká tabulka řešení a s tou se potom pracuje dál v tom dotazování. Kdybych chtěl vyřešit tady toho Martina, který má ten problém, že tam nemá, že je člověk, a chtěl bych ho stejně vrátit, tak to můžu udělat takzvanou optional klauzulí. Optional říká, že nějaký kus grafového vzoru, pokud je, tak se namečuje, a pokud tam není, tak stejně vznikne řešení. Takže tady v tom případě zase John samozřejmě mečuje, Peter samozřejmě mečuje, no a Martin tentokrát taky mečuje, protože má jméno, má věk, a tady tohle styl, že má nějaký typ, tak to je optional. To tam sice není, ale protože je to optional, tak stejně mi řešení vznikne. Poslední věc, kterou je potřeba vyřešit, je, tady jsem si z toho typu, který předtím byl constant assist person, tak jsem si zase udělal proměnou. Takže je otázka, jakou hodnotu bude mít ta proměna v tom případě, že to nenamečovalo. No a odpověď je jednoduchá, existuje speciální hodnota, která říká, tady ta proměna nemá navázanou žádnou hodnotu v tom konkrétním řešení. Takže tabulka řešení tady v tom případě bude mít 3 řešení a 4 sloupečky, přibyl nám tady ten typ za tu proměnou type. Tak, těch optional klauzulí bývá více, to je proto, že právě máme otevřený set, nikdy nevíme, která data tam jsou, která data tam nejsou. Pokud nemáme žádná validační pravidla, která by nám to omezovala, takže se omezujeme typicky při tom dotazování nad nějakým cizím zdrojem na něco minimálního, jakože něco nějakého typu. No a potom ty jednotlivé věci, které tam mohou být a nemusí, a když tam jsou, tak je chci, tak se uzavírají do těch jednotlivých optional klauzulí. A když říkám, že to tak typicky je opravdu. Tohle je kus Sparku dotazu reálného z Národního katalogu otevřených dat, který právě se ptá na záznamy datových sad a všechny ty vlastnosti jsou nepovinné, takže vlastně ten katalog nikdy neví u nějakého jiného katalogu, které ty vlastnosti tam teda skutečně budou a které ne, takže každou z nich musí mít uzavřenou v optional klauzuli. Je potřeba poznamenat, že z principu fungování Sparklu ty optional klauzule, každá z nich přidává trošku na složitosti vykonávání toho dotazu. Takže když tam těch klauzulí hodně, tak ten dotaz se může vykonávat dlouho. Je jistá alternativa, která funguje trošku podobně jako ta optional klauzule. A to je, že ty grafové vzory můžu spojit nějakou množinovou operací, tady v tom případě sjednocením union. Jak ten grafový vzor nebo funguje jako celek, je, že vlastně říká, že mi musí namečovat buď tohle část, nebo ta druhá část. Je to množinové sjednocení. A tedy, jak jsem předtím měl optional to ADF type, tak tady ho v jednom tom grafovém vzoru nemám a v tom druhém ho mám, takže to je něco jako to optional. Ale není to přesně ono. Protože když se podíváme na to, jak to funguje, tak ano, ta první část nám namečuje Johna, Petra i Martina, tak jak jsme chtěli. A ta druhá část nám určitě namečuje Johna a Petra, protože tam je ten typ. No ale už z toho, jak to říkám, tak plyne, že ta tabulka řešení bude mít tentokrát 5 výsledků, což může někoho zarazit. Je to proto, že tady ten menší grafový vzor opravdu namečuje všechny a tady ten větší grafový vzor namečuje taky ty 2. No a ty výsledky jsou sjednocení, takže vypadají takhle. Když se podíváte, tak opravdu každý ten řádek je jiné řešení, takže je v pořádku, že jich tam je 5. S tím, že ty 3 nemají navázaný ten typ. S Sparklem vždycky dostanete všechna možná řešení. Proč tohle to zmiňuji? Často se někdo diví, když jako výsledek Sparkl dotazu dostane nějakou tabulku třeba takovouhle a ona obsahuje spoustu duplicit. A není na první pohled jasné, proč to tak je. A ten důvod může být v tom, že vy nepotřebujete, nebo často si nevracíte tu tabulku řešení celou, ale vracíte si jenom část, třeba jména studentů, tak bych si vrátil jenom to name.
No ale ono to funguje tak, že se nejdřív vytvoří všechna ta řešení a potom se ta tabulka řešení ořeže na to, co si někdo skutečně chce vrátit. Takže ona vznikne takhle, pak se ořeže na to name, no a pak vznikne takhle, že jo, pětiřádková tabulka, kde John a Peter je v té tabulce dvakrát a není jasné proč. A ten důvod je v tom, že těch řešení vzniklo víc, akorát to, čím se liší, tak jste si třeba nevrátili. Takže proto na to upozorňuji. Tak, no a teď už máme první opravdový celý Sparkle dotaz. Zatím totiž jsme se zaměřovali hlavně na tu část, kde se dává grafový vzor. Tak tahle část s tím grafovým vzorem se uzavírá do takzvané where klauzule. Ale to není jediná klauzule toho celého dotazu, je tam celá řada dalších částí. Jednak jsme si určitě všimli, že ta syntaxe je podobná ADFTurtle. Je to tak, syntaxe Sparkle je podobná ADFTurtle, ale jsou tam drobné rozdíly. Ale proto, že je podobná ADFTurtle, tak podporuje například prefixy. No a tím pádem, když tady máme v grafovém vzoru sysname třeba prefixové URL, tak ten prefix musíme někde zadefinovat, takže ta typický Sparkle dotaz začíná definicí prefixů. Tady je ten drobný rozdíl, když si to srovnáte s tou serializací ADF, tak to klíčové slovo prefix nezačíná zavináčem a celá ta definice nekončí tečkou. Jinak je to stejné. No, a takže to jsou prefixy, grafový vzor, no a pak zhruba uprostřed bývá ta klauzule, která nám trošku ovlivňuje, co se s tou tabulkou řešení vlastně bude dít. Klauzule select nám vrací tu tabulku řešení zase jako tabulku a umožňuje nám říct, které ty sloupečky z té tabulky si chceme vrátit. Takže když je vyjmenujeme, tak právě všechny ostatní jsou oříznuty a nám se vrátí třeba takováhle tabulka řešení. Můžeme zde mít hvězdičku, pak tu tabulku řešení vracíme tak, jak je, se všemi proměnými, které tam jsou. No a to je opravdu první kompletní Sparkle dotaz. A jak je to s těmi prefixy, jsem už zmiňoval. Zrovna tak je to, nebo obdobně to je s relativními iry, kdybyste je ve Sparkle chtěli použít, což mi přijde ještě jako méně použitelné než v té samotné ADFTurtle reprezentaci, ale stát se to může, tak klíčovým slovem base můžete zadefinovat základ relativního iry a pak používat relativní iry k relativnímu čistému základu. Speciální pozornost si vyžadují takzvané blank nody. Říkali jsme si, že blank nody jsou uzly ADF grafu, které ale nejsou identifikovány svým iry z nějakých důvodů. Třeba, že se nikomu nechtělo ta iry udržovat nebo vůbec vymýšlet, a nebo si je prostě jistý, že na ty zdroje, které jsou blank nody, se nikdy nikdo nebude zvenku linkovat. Pak použije blank nody, no ale je potřeba tedy říct, že blank nody ano, mají své IDčka, ale ty IDčka jsou vždycky jenom v jednom dokumentu. Pokud ve vašem výsledku Sparkle dotazu bude blank node, tak taky bude mít nějaké IDčko v rámci toho dokumentu, kde ten dokument je ten jeden výsledek toho dotazu. Pokud ten samý dotaz i hned pustíte znova, tak ty blank nody budou mít zase jiná IDčka. A když ho pustíte znova, budou mít zase jiná IDčka. Speciálně na to IDčko toho blank nodu, které dostanete jako výsledek Sparkle dotazu, se nemůžete znova zeptat, protože platí jenom lokálně v tom dokumentu. A pokud by vám to vadilo a chtěli jste se na to ptát, tak to nemá být blank node, ale plnohodnotný uzel identifikovaný svým IRI. Tak. A jistě si vzpomenete, že v tom datovém modelu ADF jsme neměli jenom trojice, ale měli jsme čtveřice, kde ta čtvrtá část byla IRI pojmenovaného grafu, do kterého nějaká ADF trojice patří. No a tím pádem potřebujeme i ve Sparkle mít podporu pro dotazování nad těmi čtveřicemi a ta podpora tam je v podobě tady tohle z toho klíčového slova graf, kde můžete ho používat různě. Například, když vás zajímají všechny grafy, které obsahují trojice, že někdo je člověk, fouf už známe z cvičení, tak se můžete zeptat takhle. Klíčové slovo distinct mimochodem bere ta řešení, která by se vám vrátila a bere jenom ta, která jsou různá. Takže to je to klíčové slovo, které chcete použít, když máte duplicity v tom výsledku a nechcete tam. No a tady se ptám na všechny různé G, kde G je graf a v tom grafu je nějaká trojice, že někdo je člověk. Čili se dostanu všechna IRI pojmenovaných grafů, ve kterých někde je, že někdo je člověk.
Můžu se ptát i na konkrétní graf, takovým způsobem nemusím tam mít proměnu, může tam být konkrétní iry. No a v tom případě se ptám na všechna, tady v tom případě S, tedy všechny subjekty, které jsou typu člověk a jsou v tom konkrétním grafu. A dostanu seznam asi iríček nějakých lidí. Tak, stejně jako v IDF Turtle i ve Sparku existují syntaktické zkratky za běžné věci, jako je predikát IDF Type, kde je ta syntaktická zkratka E. No a potom běžné datové typy, což jsou celá čísla, desetinná čísla, čísla s desetinou, s plovoucí desetinou čárkou a nulovské hodnoty. Tohle známe. A známe také, že existují v datovém modelu IDF literály, které mají datový typ, a nebo language tag, pokud se jedná o hodnotu, která obsahuje text v přirozeném jazyce. Pak ten language tag obsahuje identifikátor toho jazyka, který je v té hodnotě. No, ale u Sparklu je potřeba se mít trošku na pozoru, protože historicky existoval ještě literál, který neměl ani datový typ, ani language tag. Bylo to v IDF verze 1.0. která byla nahrazena v roce 2014 verzí 1.1. Jenže ta specifikace Sparklu pořád ještě počítá s tím, že některé databáze mohou mít tu starou verzi 1.0 a tím pádem tenhle ten literál v některých implementacích Sparklu neznamená to, co jinde, to znamená, že to je ve skutečnosti něco typu CSS string, jako řetězec, ale může znamenat, že to je opravdu prázdný nebo obyčejný řetězec bez datového typu a bez language tagu, který vám ale potom samozřejmě v těch datech nebude mečovat skoro nic. Takže je potřeba si na to dát pozor, protože literály se mečují jak tou textovou částí, tak tím language tagem nebo datovým typem. No a vraťme se zase ke Sparklu jako takovému a budeme trošku operovat s tím, co už známe. Takže teďka jsme měli možnost namečovat něco v datech, vytvořit tabulku řešení a tu tabulku řešení si nechat vrátit. Možná omezit sloupce, které si vrátíme, tím, že jsme je vypsali do té select klauzule. Ale u běžného dotazování občas potřebujeme omezit i ty řádky a to nějakým logickým výrazem. K tomu slouží klauzule filter, do které právě se píše ten logický výraz. Ten logický výraz typicky používá ty naplněné proměnné a něco počítá a když dopadne jako true, tak ten řádek se zůstane v té tabulce řešení. Pokud dopadne false, tak ten řádek vypadne z té tabulky řešení. Takže když chceme, aby věk studenta byl více jak 27, tak John nám z toho výsledku vypadne, protože jsme ho vyfiltrovali. Tak. A tady je jiný příklad reálného Sparklu dotazu, který ještě ukazuje trošku práci s tím filtrem. A tady to je dotaz, který možná uvidíte na cvičení a říká, chci vidět URI a názvy všech instancí třídy s konceptským z Sparkle endpointu, nad kterým se dotazuju a chci, aby tyhle instance té třídy konceptským měly label, název, paragraf. No, pokud vím, že, nebo takhle, SCOS je prostě nějaký slovník pro číselníky, to je tady celkem jedno, ale má nějaký prefix, ten si dokážu zjistit, i když nevím, co je to za slovník, protože mám službu prefix CC například. No a ptám se tedy na instance téhle z té třídy, musím nějak zjistit, že zrovna tenhle predikát je ten použitý pro ten název, no a chci, aby ten název se tady rovnal paragrafu. Tady v tom filtru může být problém, pokud v těch datech bude tenhle ten název s language tagem, třeba CS, tak mi tohle z toho nemusí vrátit nic, protože tady to může být vyhodnoceno jako ten literál bez ničeho a ten se tomu nebude rovnat. Posléze si ukážeme, jak se s tím dá trošku operovat. Jedno řešení je, že se sem ten language tag přidá, pak mečujete jenom ten jeden language tag. Druhé řešení je, že tady to obalíte funkcí, která vám zpřístupní jenom tu textovou část toho literálu, nezávisle na datových typech a language tagích, no a pak to porovnání bude fungovat. V těch logických výrazech můžete použít běžné logické a matematické spojky, takže plus, minus, násobení, dělení, porovnávání a logické spojky. To není zajímavé. To zajímavější je,
co za funkce nebo operátory ve Sparklu je specifický pro RDF. No a už jsme na některé věci, které bychom potřebovali testovat v tom dotazování, narazili. A první, ten operátor, tady bound, je právě ten, který nám zjistí, jestli v dané proměně, v daném řešení je a nebo není zrovna navázána nějaká hodnota. Takže to je v tom případě těch optional a union, kdy máte řešení s proměnou, kde není navázána žádná hodnota, tak to, jestli opravdu ta hodnota tam je nebo není, můžete zjistit operátorem bound. Dál můžete zjišťovat typy hodnot v dané proměně. Takže můžete zjišťovat, jestli v té proměně je něco, co je identifikováno IRI, takže je to zdroj identifikovaný IRI, nebo jestli je tam blank note, anebo jestli je tam literál. Takže se můžete rozhodovat, že na základě toho, co v té proměně zrovna máte. No a pro ty literály pak jsou právě už zmíněné přístupové funkce, kde str vám dá tu textovou část toho literálu, lang vám dá tu language tagovou část toho literálu a data type vám dá IRI datového typu toho literálu. Takže takhle ten literál můžete rozkouskovat a zase použít v tom dotazování. Tak, další reálný dotaz. Tentokrát je to nad datovou sadou kontrol České obchodní inspekce, která obsahuje, že Česká obchodní inspekce vykonala nějakou kontrolu a ta vyústila v nějakou sankci ve formě pokuty a výši té pokuty, kdy třeba někdo nalejval podmíráky nebo něco takového, tak dostal pokutu. No a tohle jste v datech a vypadá to takhle. Máme nějakou kontrolu, která je typu schema check action. Řada z vás už na cvičeních na slovník schema.org narazila. Je takový všeobjímající slovník, kde najdete taky spoustu věcí. Zrovna tak tam najdete třídu pro kontrolu, tak vypadá takhle, check action. No a já říkám tedy, že ta instance check je typu check action, vyústila v nějakou sankci přes schema result. Ta sankce zase má result, což je nějaká reprezentace ceny, která má částku a měnu. Takže dostanu se takhle až do té ceny a z té ceny mě zajímá jenom ta částka, protože měnu třeba předpokládám, že to jsou koruny. No a chci prvních 100, tak použiju klíčové slovo limit, které mi umožní vrátit jenom prvních 100 řešení. Tak to je taky takový reálnější dotaz, který vlastně chodí potom RDF grafu nějakou cestičkou a dojde odsaď až nakonec k tomu číslu. Co ale chci tím vlastním dotazem ukázat, je jedna z optimalizací, které ve Sparklu jsou, a to, že všimněte si, že mě vlastně zajímá jenom instance tady toho check a potom tady to číslo fine, které je na konci celého toho řetězce, té cesty. A to, co je uprostřed, tak mě nezajímá. Takže mě nezajímá hodnota sanction a nezajímá mě hodnota price. To jsou nějaká idíčka nějakých konkrétních věcí. Pokud je to tenhle ten případ a opravdu mě to nezajímá, tak si ten dotaz můžu zkrátit pomocí takzvaných property paths. No a můžu opravdu po tom grafu chodit takovouhle cestou, jako kdyby to byl třeba souborový systém nebo něco podobného. A můžu říct, že začínám tady v instanci toho check action, což je zde, a pak jdu přes schema result do nějaké množiny uzlů, kam mi vedou ty predikáty. No a z té jdu zase přes schema result do další množiny uzlů a z toho jdu přes gr has currency value do další množiny a tam mě zajímá ta hodnota. No a tím pádem nemusím vůbec pojmenovávat ty proměnné uprostřed, které mě nakonec nezajímají a ten dotaz je čitelnější. Tohle je samozřejmě jednoduchý případ, kdy jdu jenom dopředu po těch predikátech, ale já těch možností, jak zapsat tu cestu, mám celou řadu. Tohle to byla ta jednoduchá sekvence, ale můžu taky říct, že jdu buď jedním predikátem nebo druhým predikátem, pak mám alternativu ty cesty a už takhle se strojené cesty můžu taky takzvaně grupovat nebo seskupovat. Můžu je dát do závorky a říct, a buď tahle cesta celá, anebo třeba nějaká jiná cesta, a můžu mít negaci, takže řeknu, půjdu kterýmkoliv predikátem, jenom ne tím, kterým tady říkám z toho uzlu po tom grafu. No a můžu také říkat, že nějakým predikátem jdu buď až nkrát, nebo buď projdu, nebo neprojdu, což je to ten otazník, anebo jedna až nkrát, což je to plus. Odpovídá to zase regulárním výrazům, kde taky můžete říct, že nějaký znak se vyskytuje xkrát. No a pak taky docela často používaná cesta je tady ta střížka, což je inverzní cesta. No a to slouží k tomu, když vím, že jsem v nějakém uzlu,
do kterého vede predikát z nějakého jiného uzlu a mě zajímá ten jiný uzel, tak ten predikát je v tom opačném směru, než bych potřeboval. Takže pak můžu říct, ano, jdu inverzně skrz nějaký predikát proti směru do nějakého jiného uzlu. Fajn, takže to byly cesty v grafu. Teď tenhle ten kus nechám tak, jak je chvíli a budu se soustředit na to, co můžeme dál dělat s tou tabulkou řešení. Ale všimněte si, že jakmile už mluvím o tabulce řešení, tak vlastně nemluvím o datovém modelu ADF. Už mluvím o normální relační tabulce, se kterou můžete dělat normální věci jako v SQLku. Třeba můžete udělat agregaci, že chcete maximum z nějakých hodnot, z nějakého sloupečku v té tabulce řešení. Takže když mě zajímá, jaká byla nejvyšší pokuta udělená Českou obchodní inspekcí, tak vlastně se ptám na úplně stejnou cestu v grafu, akorát se ptám na tu úplně nejvyšší hodnotu, kterou mi to najde. Takže použiju agregační funkci max, do té dám tu proměnou, která mě zajímá a výsledek si pojmenuju, no a dostanu maximum. Takže to je agregace. Těch agregací je spousta, nebo spousta, tohle jsou všechny, takže zase tak tolik jich není, ale viděli jsme teda maximum, samozřejmě je to minimum, průměr, součet, počet řešení. No a pak tady jsou dvě takové speciálnější. Sample mi náhodně vybere jedno z těch řešení a to vrátí. Takže to je pro testovací nějaké dotazy třeba. No a pak jedno hodně speciální je group concat, s takovouhle syntaxí ještě k tomu, kde to vezme všechny hodnoty dané proměnné, tady x, a spojí je do jedné velké textové hodnoty, kde ty jednotlivé původní hodnoty jsou odděleny separátorem, který taky specifikuju. Takže to prostě splácne všechny hodnoty do jednoho textu. Tak to je group concat. Tak, posuneme se zase trošku dál. Další věc, která je hodně specifická pro Sparkle a souvisí s tím, že typický Sparkle endpoint je veřejně dostupná webová služba, tak je takzvané federované dotazování. Totiž já můžu díky tomu, že ty Sparkle endpointy jsou webové služby vystavené na webu, tak já můžu v rámci vyhodnocování dotazu na jednom endpointu se dotázat na část dotazu na úplně jiný endpoint. A těch endpointů samozřejmě se můžu dotázat více naraz, takže já vlastně jedním dotazem můžu obsáhnout celou spoustu endpointů na webu. No a tomu klíčem je tady to klíčové slovo service, které zase bere jedno IRI, což je to IRI, nebo v tomto případě URL. URL toho Sparkle endpointu někde na webu, nad kterým chci vykonat kus dotazu. No a co tady ten dotaz dělá? No, bere všechny subjekty, které jsou typu fourth person, takže všechny lidi v tom endpointu, na který tenhle ten dotaz posílám. No a potom se zeptá na jména těch lidí, které tam najdu, ale do nějakého úplně jiného endpointu. Tady v tom případě nějaké people names or common Sparkle. Takže to, že je někdo člověk, já zjišťuju z toho endpointu, kam se ptám, a to jméno toho člověka zjišťuju z nějakého úplně jiného endpointu, který je na webu. No a takhle ten dotaz samozřejmě může poskládat ještě z více endpointů a udělat trošku složitější. Takže to je docela zajímavost, protože u relačních databází, kde se ptáte SQLkem, tak není obvyklé, že by ten endpoint, kam můžete poslat dotaz, byl veřejný a tím pádem není obvyklé, že by nad tím šlo dělat něco takového. Tak, doteď jsme si mohli vrátit vlastně jenom hodnotu, která už byla uložená v té databázi. Pokud to tam bylo, tak jsem si to mohl vrátit a mohl jsem to filtrovat, omezovat a podobně, ale nemohl jsem dostat hodnotu, která v té databázi není. A to bych potřeboval. Třeba tady v tom případě máme nějaký e-shop a ten má u nějakého produktu X cenu a slevu. Ale nemá tam tu cenu po slevě. Ta tam není, takže tu potřebuji spočítat, než ji zobrazím někde v nějaké aplikaci. Takže tady si tedy vezmu, že X je ten produkt, má nějakou cenu, má nějakou slevu a použiju, a to je nové, tady je ta klauzule bind. Má dvě části, jedné výraz, který něco spočítá, pak je klíčové slovo S a pak je název proměnné, do které se ta spočítaná hodnota uloží. Tady v tom případě vezmu teda tu cenu, vynásobím to 1 minus to, co je v té slevě, dostanu cenu po slevě a uložím to do proměnné price. Nad takhle spočítanou hodnotou pak samozřejmě můžu filtrovat, no a taky samozřejmě si ji můžu vrátit. Takže pomocí té klauzule bind já můžu zkonstruovat, spočítat hodnotu, kterou jsem v té databázi neměl a
vrátit si. Trošku reálnější případ na Bind je zase Česká obchodní inspekce a já chci vrátit, jestli nějaká ta pokuta je vyšší než 1000. Budu tam mít tu pokutu, ale já chci vedle mít ještě jeden stoupek, který bude obsahovat ano nebo ne, nebo true nebo false, pokud je ta hodnota víc než 1000. No a to můžu udělat takhle. Budu potřebovat tu proměnou, do které tu hodnotu spočítám a pak ten výraz, který mi tu hodnotu spočítá. Používám tady funkci if. Ta funkce if ve Sparklu funguje tak, že bere tři parametry. Ten první parametr určuje, jestli ta vrácená hodnota bude ta druhá nebo ta třetí. Takže když já tady spočítám, ano, je pokuta větší než 1000, pokud se vrátí, že ano, tak výsledek té funkce if je ten druhý parametr, pokud se vrátí ne, tak výsledkem té funkce if je ten třetí parametr. Tady shodou okolností ten druhý parametr je true a ten třetí je false, takže bych se vystačil i bez if, ale kdybych tam měl třeba literál ano v češtině a ne v češtině, tak už potřebuju tady ten if. Tak, příkladem je třeba tady takovéhle použití. Tady se ptám, jestli x je 2, no a pokud ano, tak ano, pokud ne, tak ne. Další zajímavá funkce, která se hodí v prostředí zase těch optional a union, je funkce coalesce, která má neomezeně parametrů a vrátí první parametr, který nevrátí chybu. Kde tou chybou je i to, že ta hodnota v té proměnné není navázána. Takže pokud mám třeba tři různé možnosti, jak připojit k nějaké věci její název. Mám třeba tři slovníky, které definují název a teď nevím, který přesně je konkrétně použit v těch datech. Tak já si můžu dát tři optional klauzule na ty tři konkrétní predikáty. No a pak můžu použít coalesce, kde dám ty tři konkrétní ty konkrétní proměnné z těch tří predikátů a ono mi to vždycky vrátí tu první, která je definovaná a tu potom použiju. Takže to je funkce coalesce. No a potom se můžu ptát na to, jestli existuje nějaký grafový vzor nebo naopak neexistuje nějaký grafový vzor v datech pomocí exist, not exist a taky se můžu ptát, jestli nějaká hodnota je v nějaké množině hodnot. Takže to jsou v podstatě takové zkratky za různé složité filtry. No a pokračujeme dál. Teď si dáme přehled různých funkcí, které jsou k dispozici pro různé typy dat. Tady už jsme celou řadu z těch funkcí viděli. Takže pokud se bavíme o obecných RDF termech, tak se můžeme ptát, jestli v nějaké proměnné je i blank note, literál nebo nějaká numerická hodnota. Pak můžeme přistupovat k té textové části, k části language tagu a k i datového typu, který je v literálu. No a naopak tyhle ty literály a iríčka můžu zpátky i konstruovat. K tomu slouží funkce iry, která mi vezme řetězec, který obsahuje iry a udělá z toho to iry, které mi identifikuje nějaký uzel v RDF grafu. CTRDT jako data type bere zase řetězec a iry datového typu a vytváří literál, který má tu řetězcovou hodnotu a ten datový typ. A CTRLang bere zase řetězec a language tag a vytváří z toho literál, který má ten řetězec a ten language tag. No a občas, i když výjimečně, se může hodit funkce UID, která mi vygeneruje náhodné URI, které vypadá takhle, je to URN. A může se to hodit, když prostě chci URI, ale nemám jak ho zkonstruovat, tak dám náhodné. Má to samozřejmě úskalí a to, že když takhle bych konstruoval nějaká data, která později bude používat, tak s každým tím zavoláním toho dotazu ty samé věci budou mít jiné URI, což úplně nechci. Takže je taková poslední možnost, jak prostě něčemu přiřadit URI v rámci dotazování Sparklem. Tak celá další řada funkcí se týká řetězců. Není tam ale nic moc překvapivého, takže můžu počítat délku řetězce, můžu se ptát, jestli je tam podřetězec v nějakém řetězci, můžu transformovat na uppercase, lowercase, můžu testovat, jestli řetězec začíná nebo končí jiným řetězcem, jestli obsahuje jiný řetězec a tak dále. To zajímavé je například funkce encode for URI, která dělá to, že bere libovolný řetězec a výsledkem je řetězec, který je použitelný jako součást URI. To znamená, že vám zakoduje všechny speciální znaky, zejména mezery, které v URI nemají co dělat
a vy si můžete být jistí, že výsledek té funkce encode for URI můžete použít pro tvorbu nějakého URI. Konkatenace bere více řetězců, produkuje jeden. Lang matches je taky zajímavá funkce. Ta bere vlastně dva language tagy a vrací, jestli ty language tagy na sebe matchují nebo ne. Teď si můžete říkat, tak to je snad triviální, ne? Tak N matchuje na N, nebo CS matchuje na CS, ale souvisí to trošku s tím, že ty language tagy mohou být trošku složitější, můžou tam mít různé podjazyky a varianty a podobně, no a potom už není tak jednoduché napsat jiným způsobem, že chcete, aby vám matchovaly ty jazyky, ať nezávisle na těch podvariantách. Takže třeba, když budete mít N a N minus NZ, jako Nový Zéland, jako angličtina, která se používá na Novém Zélandu, jsou dva různé language tagy, no a to lang matches vám vrátí true na tomhle dvojici, protože obojí je angličtina. Ale jiný způsob porovnání by byl složitější. No a pak můžete používat regulární výrazy. Jednak funkci regex, která vám vrátí true nebo false, pokud řetězec matchuje na regulární výraz, a nebo funkce replace, která vám umožní ten řetězec změnit pomocí regulárních výrazů. Tak. Dobrý. Tak a tím se dostáváme k dalšímu reálnému use caseu pro bind, a to, když potřebujete právě z nějakého řetězce, který máte v datech, vytvořit IRI. Tak typicky tam potřebujete bind, že, protože něco tvoříme, a v tom bind zase typicky bude použitá ta funkce IRI a pak funkce concat, která zkonkatenuje nějaký prefix, který je v tom IRI použit s nějakou hodnotou, kterou máte v datech. No a tím vznikne jeden řetězec, který vypadá jako IRI, a tou funkcí IRI se z toho stane opravdu IRI identifikující ID zdroj, a to chcete dát do nějaké proměnné, kterou pak vrátíte třeba v datech. Tady vidíte ještě jinou věc, která je ale nová, a to je, že tady nemáme select, ale máme tady construct napsáno. To je jiný způsob Sparkle dotazování, kdy vezmete tu tabulku řešení, tak jako vždycky, ale každé to řešení dosadíte do takovéhle ADF šablony. Tohle je zase vlastně grafový vzor, protože tady vidíte ty proměnné, že jo, v tom ADF-ku. No a každé to řešení se dosadí do těch proměnných, které tady máte, a výsledkem jsou ty ADF trojice, které z toho vzniknou. Takže ten construct dotaz se může používat pro transformaci ADF dat z jedné podoby třeba podle jednoho slovníku do jiné podoby třeba podle jiného slovníku. Takže to je construct. Tak dál jsou funkce matematické, no tak absolutní hodnota, zaokrouhlování, náhodné číslo, celá část a podobně, to tam je. Další funkce, ty jsou trošku užitečnější na datumy, totiž, jak už víme, že, tak v ADF se používá pro datum a čas takovýhle ISO formát, který je taky definován v jazyce XML schéma jako datový typ datum a čas. No a ten má celou řadu částí. Má tam rok, měsíc, den, hodina, minuta, sekunda, pak tam má ještě podporu pro časové zóny. Takže je to parsovatelné, ale je pohodlnější na parsování těch jednotlivých částí mít funkce, které tady tedy máme. Takže když máme tu konkrétní hodnotu typu XSD date time třeba, nebo XSD date, tak můžeme použít funkce, aby jsme z toho dostali tu konkrétní část. Tak, ve Sparklu, stejně jako ve SQLku, můžeme mít i vnořené dotazy. Takže my si můžeme spočítat nějakou část nebo nějaký dotaz a jeho výsledek použít zase třeba v grafovém vzoru, jako je to tady v tomto případě. Takže tady máme vnořený select ve WHERE klauzuli, no a funguje to tak jako vždycky, takže vyhodnocuje se od vnitřku, takže první se vyhodnotí tenhle select, který třeba tady vybere firmu, a nejvyšší hodnotu, to je nejvyšší pokutu té firmy, takže předpokládám, že firma dostala celou řadu pokut, já chci tu nejvyšší z nich. No a to je výsledkem tohle z toho vnitřního dotazu a já pak řeknu, že tahle firma ještě musí být typu schema organization, no a pak si vrátím tu firmu a tu maximální pokutu. Není to úplně jako nejužitečnější dotaz tady v tom případě, ale na ilustraci toho, jak fungují vnořené dotazy, tak to postačí. Zkrátka, typicky, když potřebujete použít nějakou agregaci někde, třeba chcete zjistit
právě tady, že jo, maximální pokutu a tu potom použít, tak k tomu se hodí ty vnořené dotazy. Fajn. Další věc, o které si řekneme, je klauzule values. Tady budeme mít jako data nějaký obchod s knihami a budeme tady mít tedy data, kde je kniha 1 a kniha 2 a pak budeme mít takovýhle dotaz. Ten dotaz se ptá na ceny knih, ale používá právě tu klauzuli values. Takže, kdyby tady ta klauzule values vůbec nebyla, tak se ptáme na knihu, její název a cenu. A to se nám vrátí. Takže dostaneme Sparkle tutoriál za 42 a The Semantic Web za 23. To je celkem jasné. To první bude book 1 a to druhé bude book 2. No ale tady ta klauzule values je a ta říká, že ta proměnná book může nabývat jenom těch hodnot, které jsou tady vypsány. Takže může nabývat hodnot book 1 a book 3. Co to konkrétně znamená pro tyhle ty data a tenhle dotaz? No, pokud mi tenhle dotaz namečuje book 1, tak book 1 je v té klauzuli values taky, takže to je v pořádku a vrátí se mi tady to řešení. Když mi tady namečuje book 2, tak ta book 2 není v té values klauzuli, takže to z toho řešení vypadne, protože to vlastně jako celek nemečuje. No a pokud to book bude mít hodnotu book 3, tak proto zase v datech nejsou žádná data, takže z toho také žádné řešení není. Takže proto řešení tohle dotazu je jenom jedno a vypadá takovýmhle způsobem. Takže values můžete použít místo složitého filtru, kde byste normálně psali, že book může být book 1 nebo book může být book 3 nebo něco podobného, tak můžete použít values, kde máte výčet hodnot, kterých může nabývat daná proměna. Ale ta klauzule values má ještě zajímavější funkci a to je, že vám dovolí stejným způsobem dát výčet hodnot až entice proměnných. Takže vy řeknete, že v té klauzule values bude, to se bude týkat proměnné f a proměnné new, jako dvojice proměnných. No a ty dvojice mohou mít tyhle ty hodnoty, zase řečené jako dvojice. Tady v tom případě se jedná o jednoduchou transformaci, kde jsou vlastně dva způsoby, jak reprezentovat frekvenci, časovou frekvenci něčeho. Takže tady to je měsíčně, tady to je ročně, tady to je jednou za dva roky a tak. No a vidíte ty dvě reprezentace. Tohle je jedna podle jednoho standardu a tohle jsou iříčka v nějakém výčtu, které odpovídají těm samým věcem, ale jsou reprezentovány právě jako iříčka. No a co se tady v tom dotazu děje? Je to konstrukt, takže to transformace jedné ády je v podobě na jinou. No a ptám se na jednu jedinou trojici. Nějaká distribuce má frekvenci f a to f je tady ten první sloupeček v tom dotaze. Ale to, co se mi vrací, je ta frekvence new, což je tady tohle to druhé. Takže já tu konstrukci values tady vlastně používám pro překlad jedněch hodnot na druhé hodnoty v rámci toho dotazu. Protože když tady se mi namečuje třeba r lomeno p1m, tak díky té values klauzuli se mi do new dostane to f monthly a tím pádem mě se tady vrátí to f monthly. No a když tady je nějaká jiná hodnota, která tady je, tak podle toho se mi namečuje ta jiná hodnota toho new. Takže pokud máte takovýhle entice hodnot, který potřebujete přehodit z jedné podoby na druhou, tak zase se může hodit values. Tak už jsme narazili na to, že select není jediný klíčový slovo, který se lze dotazovat ze Sparklu a narazili jsme na construct. Ale ani to není jediné, existuje ještě ask. Ten ask dotaz vrací true nebo false, nic jiného. Takže je to vlastně optimálnější způsob, jak se dotazovat na to, jestli existuje v datech něco, co něco splňuje. Protože mohl bych se, třeba tady máme zase kontroly České obchodní inspekce a já se ptám, jestli nějaká z nich je vyšší než 5 milionů. Mohl bych se zeptat na všechny z nich a pak tu tabulku řešení projít a koukat se, jestli je tam řešení větší než 5 milionů. Ale to je zbytečná práce, jak na mý straně, tak na straně toho endpointu. Takže když řeknu ask a řeknu, že mě zajímá jenom, jestli tam taková je nebo není, tak vyhodnocení toho dotazu se může zastavit ve chvíli, kdy to najde řešení a vrátí se mi true. Pokud mě nic jiného nezajímá, tak se hodí použít právě ten ask. Construct, to už jsme říkali, tady ještě další příklad, kde v nějakém zase studijním informačním systému
máme křestní jméno příjmení a my chceme vrátit celé jméno jako jednu hodnotu, takže si zkonkatenujeme křestní jméno mezera příjmení jako plné jméno a to je to, co si vrátíme tím Sparkle Construct dotazem. Takže dostaneme IDF data, kde místo křestní jméno příjmení máme plné jméno. Tak a dnes se dostáváme k poslední variantě Sparkle dotazu a to je takzvaný Describe dotaz. Ten slouží k tomu, že dejme tomu, přijdete ke Sparkle endpointu a víte, že tam je reprezentace nějakých entit nebo nějaké konkrétní entity s daným IRI. A vy chcete vidět něco o té entitě pomocí toho Sparkle dotazu. Tak řeknete describe a IRI té entity. A ten Sparkle dotaz vám vrátí nějaké trojice, které se nějak týkají té entity s tím IRI. Zajímavost celé je, že není ve specifikaci úplně řečeno, které ty trojice to vlastně mají být. A těch variant je několik. Vemte si, že máte IDF data a chcete říct něco o entitě, která má tohle IRI. Které ty trojice to budou? No tak jedna možnost je, že to jsou ty trojice, které mají tady tohle IRI jako subjekt. Jasně. Ale vemte si třeba sociální síť, kde máte člověka, kterého zná strašně moc lidí a on nikoho nezná. To je docela zajímavý fakt, tak když se tady na tohle člověka zeptáte, tím jeho IRI, tak nedostanete nic, protože on není nikde jako subjekt, ale ve spoustě tvrzení jako objekt. Takže další varianta je, že vám to vrátí všechny trojice, kde tady to IRI je subjektem nebo objektem. No a pak jsou ještě další kritéria, které je třeba zohlednit. Když si představíte, že se vám vrátí trojice tady tohle IRI, nějaký predikát a IDčko blank nodu, tak to je vám k ničemu, protože vy se na tom IDčko z blank nodu nemůžete zeptat, abyste se dozvěděli, co je to za data. Takže co se dělá, je, že pokud by tím objektem byl blank node, tak se jde rekurzivně do toho blank nodu a vrátí si i všechny trojice z toho blank nodu a tak dále, dokud se nedostane do něčeho, co není blank node. Takže takovéhle jsou varianty toho, co vám může vrátit Sparkle Describe. No a když už jsme zase zpátky u té tabulky řešení, kterou si vrátíte třeba Sparkle Selectem, tak samozřejmě ji můžete řadit, takže můžete řadit pomocí order by sestupně. A můžete řadit i nejdřív třeba podle jednoho kritéria, pak podle druhého kritéria a takhle si to upravovat. Zajímavost je, zase z hlediska IDF, co se stane, když té jedné proměnné v některých řešeních je nic, v jiných řešeních je blank node, ještě v jiných řešeních je URI a v dalších řešeních je literál, jak se podle toho z toho má řadit. No a ta odpověď je prostě tady ten předpis, že nenavázaná hodnota je nejmíň, pak je blank node, pak je URI a pak je literál. Takže pokud se vám stane takovýhle mix hodnot, tak tohle je to pravidlo, podle kterého se řadí. Tady máme zase příklad toho použití order by. Je to stejný, jak ho znáte ze SQLka. Takže dostanete tady nějaký jména a IDčka zaměstnanců, vrátíte si ty jména, ale ty jména řadíte jednak podle těch jmen, a jednak podle IDček zaměstnanců, který ani potom v tom výsledku nevidíte. Tak, limit už jsme viděli. Klíčový slovo limit slouží k tomu, že si oříznete počet výsledků, který se vám vrátí. To se hodí zvlášť, když pracujete s endpointy, které neznáte a nevíte, kolik tam těch řešení může být. Protože se můžete náhodou omylem zeptat třeba na dotaz, který vrací miliardu výsledků. No a ten endpoint vám bude počítat miliardu výsledků, i když vás jenom zajímalo, jestli ten dotaz něco vrátí nebo ne. Úplně zbytečně. Takže proto je taková dobrá praxe, že když se dotazujete nad endpointem, který neznáte, tak tam dáte nějaký limit 10 nebo tak, kdybyste náhodou se trefili do něčeho, co vrací obrovský výsledek, takže se to zařízne po 10 výsledcích a nepůjde to dál. Takže to je limit. No a pak je klíčové slovo offset, které naopak funguje tak, že se vám začínají vracet výsledky až od výsledku číslo, co je v tom offsetu. To se hodí pro třeba stránkované aplikace. Představte si, že chcete vypsat seznam lidí jako webové aplikaci a chcete vypsat prvních 10, druhých 10, třetích 10, tak jak někdo stránkuje skrz ten výpis. Tak to se přesně, k tomu se přesně hodí limit a offset, kde limit je velikost té stránky a offset je vlastně od kolikátého záznamu chcete zobrazit výsledky, no a ten offset zvedáte tím, jak někdo stránkuje skrz ty řešení.
Tak, další celkem standardní věcí je group buy a having. Zase to určitě znáte se SQLka. Takže tady máme nějaké produkty, které mají nějakou velikost. Třeba si představte trička nebo spíš boty, které mají číselnou velikost. A my chceme vědět průměrnou velikost každé, nebo tady v tom případě chceme vlastně ano, průměrnou velikost každé té boty, tak si podle toho X zgrupujeme, dostaneme seznam hodnot. No a ten seznam hodnot se nám nevejde do jedné buňky tabulky řešení, takže musíme zagregovat předtím, než vrátíme, a to agregujeme právě tou agregační funkcí. No a pomocí toho agregovaného výsledku ještě můžeme filtrovat, takže to pak přijde do té klauzule having. Takže klauzule having je jako klauzule filter, akorát nad těmi agregovanými výsledky. Tak, no a závěrem je třeba říct, že tedy Sparkle jako takový je celá řada webových standardů, V3C doporučení. My jsme si tady prošli zhruba overview a query language, když ne úplně do hloubky, ale prošli, to znamená, jak se Sparkle dotazovat. Taky jsme si říkali o federated query, to znamená o tom klíčovém slovo service, který nám umožňuje se ptát jiných endpointů v rámci konkrétního dotazu na nějaký konkrétní endpoint. Ty další standardy, které tady jsou Sparkle Update, totiž Sparklem se dá do těch endpointů i zapisovat, pokud k tomu máte práva, takže můžete tím ty data měnit, mazat a tak dále. Další standard se týká toho, jak v RDF je popsán Sparkle Endpoint, zase pomocí RDF, kde se řekne třeba, jaké pojmenované grafy obsahuje, nebo jaké metody umožňuje a podobně, tak to se týká standard service description. No potom je zase jednotlivými specifikacemi popsáno, jak vypadají výsledky Sparkle Select dotazu třeba v JSONu nebo v CSVčku, totiž že výsledkem Sparkle dotazu je ta tabulka řešení toho Sparkle Select dotazu. Ale i tu tabulku lze serializovat do různých formátů. Například do JSONu nebo do CSVčka nebo do XMLka. No a každému tomu, každé té serializaci se věnuje jedna z těch specifikací. A entailment režim se týká vlastně toho reasoningu, co jsme si říkali na cvičeních, to znamená, jaká všechna pravidla odvozování dalších faktů jsou v tom daném endpointu nasazena. Třeba jestli, když máte člověka a jeho podřídu zaměstnance, tak když se zeptáte, jaký jsou všichni zaměstnanci, nebo jaký jsou všichni lidi v tom endpointu a budete tam mít jenom jedinou trojici, říkající, že někdo je zaměstnanec, tak je otázka, jestli se vám vrátí, že tam žádný člověk není, anebo jestli ten endpoint právě sám od sebe si odvodí, že zaměstnanec je člověk a tím pádem se vám vrátí, že tam jeden člověk je. No, GraphStore protokol, ten se týká práce s pojmenovanými grafy, kde s těmi grafy se dá pracovat jako s celkem. Takže vy můžete vzít pojmenovaný graf a celý ho smazat, nebo do něj nahrát data z nějakého souboru, nebo ho skopírovat, přesunout a podobně. No a protokol se týká toho HTTP protokolu pro posílání toho Sparkle dotazu a přijímání té odpovědi. Takže tohle celé je rodina specifikací pro Sparkle. Nějaké dotazy? Pokud ne, tak na příštím cvičení si zkusíme konkrétní Sparkle dotazy a sestrojit, spustit a uvidíme, jak se s tím pracuje. Připomínám, blíží se deadline na první domácí úkol, což je ten konceptuální model a jeho textový popis.